družstva České republiky v ledním hokeji. Příjemný podvečer, milí diváci. Nejspíš už čekáte na komedii Situace je vážná, nikoli však zoufalá, ale určitě jste také zaregistrovali, že přímý přenos hokejového zápasu byl o něco delší, proto prosíme, omluvte malý časový posun. Děkujeme. A nakonec právě díky následujícímu filmu zjistíme, že se dá řešit opravdu každý problém. Vždycky přece může být hůř. Čím větší katastrofa, to bývá pro filmové hrdiny, tím větší zábava je to pro diváka. Takže máte se na co těšit.